Jdeme pánové, já jsem Tomas44 a vítejte u mého nového videa a dneska si zahrajeme Murder Mystery 2. No já jsem už zkusil jenom jednu hru a asi jsem tam byl tak 3 sekundy a už jsem hned umřel, protože jsem myslel, že začínáme za 9 sekund, ale to ne, ale nevím, co to bylo. Co to? Ale už nejsou Velikonoce, tak proč furt to píšeš? A jdu sem! Je innocent. Kurňa. A nechci být innocent. Bacha, tam radši nejdu. Co tam dělali? Já jsem to věděl, on vytáhl ten nůž a já jsem věděl, že to je on. Do prtínka. Klip na další video. Dobře, další hra a teďka už budu konečně... Já jsem murder. No a teďka to už bude lepší, ale jsem murder, takže to bude napínavé. Tady jsou všichni. Hej! What? Co? Jak to, že mě zabili? Jak to, že to věděli? Co? Co? Nevadí, otevřeme si bednu, ale nevím, kde je. Haló? Můžu to dát, prosím? Nemůžu. Hej, ale já jsem něco koupil a teďka to? Kde to mám? Hej, kde to mám mě? Vítr starý, dá se říct. Kde je moje vajco? Hej, ale všichni zmizli. Všichni... Dobré jsou tam. A teďka budu? Innocent. A jak to, že mě zastřelili, to vůbec nechápu. Že kdybych byl... Ale možná měla nějakou schopnost, že jsem to byl já. Kámo! Co to? Kde byla? Já jsem myslel, že v tom budu dobrý. Tady mám ty vajíčka. Já jsem myslel, že si to můžu otevřít. Potom něco dostanu. Hej Vogo, on mě furt zabíjí, já mám smůlu furt. Další hra. Já mám kartu. Peněžence. Hej, kdo to je? Kdo to je? To je murder. Murderos. To je asi innocent. Ne? Já ne! Další hra. To dohraju jenom. A další hra, jdeme na to. Tak. Natáčím a teďka. Ježiši, má se pohla. Nepohla. A teďka by vytáhl ten nůž, no to já bych to úplně pokakal. No to bych nechtěl vůbec. Tak si u ní zatančíme. Jej.
Hmm. To je dobré. Kdyby byla murder, tak jsme si v klidu. Asi. Kdyby nehrála, asi je na večeři. Ale dneska je patek. O kurňa. Je tu někdo. To je... Ona to po mně hodila! Já mám smůlu na to. Proč mě zabila radši? What? Hej, jak to? Ona ji nezabila? Hej. Nevadí. Fakt jakože trvá to dlouho, co? Jak tam nemluvím a aspoň tleska nebo jako... Jo, teďka tam nejsem, ale teďka jsem z budoucnosti a ten Tomáš, který tam teďka není, no, on teďka vyklízí myčku a já teďka stříhám to video a říkám to trvá tak dlouho? Tak to musím určitě dát. Čau. OK, jsme tady zase. Jsem tady zas. OK, jsme tady zas. Victory! Takže když se nebudu hýbat, tak přežiju. Jej! Tam má taktika. Protože on byl murder. Viděl jsem, že tam něco držel, ale neviděl jsem, že to je nůž, nebo ne. Kaž. A tenhle. Policie station. Budeme si hrát na vřízkota. Prosím, na vřízkota. Jako v policejní stanici. Ne, já nechci být innocent. Budeme to mít na první osobě? Nevím. Aby to bylo víc zajímavý. Co to je? Já nevěřím, bracho. Je to nejde na první osobě. Jo, to je na první osobě. Já jednu pušku. Murder. Kde je murder? Já to chci vědět. Vypadni. Jo, ne. Ještě tady ještě ten. Hej, jste tam dole? V pohodě? Ježišimar, jsem se zle. Bacha. To je někdo z murder z vás. Tady šerif, já se o tebe budu držet dál. Ne, držet blízko ti říkám. Oh. Ne. Já jsem to věděl, to je on, já jsem to věděl, to je on. Já jsem to věděl, že to je on. Ne.
Ježiši. Dělej! Ho nestřílí! Ale to nestřílelo! Viděli jste, že to střílelo? Já jsem mačkám myšku. Hej, to nestřílelo. Jo, ona je tu buknutá, nebo co? To je popec. Tak u tohohle videa už to bude všechno. Zanechte mi tu like, odběr se zvonečkem, aby vám neunikly žádné nové videa. A zatím čau!